Je tady ta možnost, že něčemu takovému může dojít. Uh, jsou tady nastaveny podmínky k tomu, aby k něčemu takovému došlo. Ale jestli je to, jestli se to opravdu stane nebo ne, tak to velice záleží, podle mého názoru, to velice záleží, do hlavně na politických rozhodnutích podivu. Protože. Ono strašně moc záleží na tom, kdo konkrétně ty peníze nakonec dostane a kdo je utrácí. A pokud ty peníze jsou vytvořeny pouze za tím účelem, aby, uh, aby zvýšily rezervy bankovního sektoru, a uh, což velká většina peněz tímto způsobem je vytvářena, a banky přímo nepůjčují rezervy, vzhledem k tomu, že tyto rezervy prostě jsou na účtech centrálních bank, tak uh, v tomto případě si nemyslím, že je tady nutná vazba, aby k té inflaci došlo. Každopádně pokud by někdo začal využívat této uvolněné monetární politiky k tomu, aby... Za, buď na jednu stranu prostě dále nějakým způsobem podporoval půjčování, ještě více uvolňoval požadavky na to, na kolik, kdy, za jakých okolností člověk si může, nebo konkrétní ekonomický subjekt si může půjčit. A nebo to překlopil do politiky fiskální, to znamená, že by mnohonásobně zvýšil státní utrácení, státní deficity. Tak za těchto okolností si dokážu představit, že to, že to k, inflaci, povede. Uh, ale jak říkám, není, já tam nevidím tu prostě přímou, nutně přímou vazbu. Ono strašně moc záleží na tom, kdo ty peníze dostane a co s nimi dělá? Fine, ne, jsou... Ale bavíme se pořád o něčem, co já nikdy si ani nedokážu napsat na papír, protože nevím, kolik je to nul. Bavíme se, že v rámci toho kvantitativního uvolňování se dostalo do ekonomiky, jako biliony dolarů eur, uh, možná 100 miliardy korun. Uh, kde ty peníze jsou? Uh, přeci. Jako nemůže ani jedna komerční banka mít tak velký sklep, aby tam všechny ty peníze nadspala. Jako to musí jít obrovský objem jako o, peněz. A vlastně já nevěřím, že můžou zůstat někde jenom v rezervách o, bank. Uh, tak tady mě, vložně, tady mě asi vložně zkoušíš. Samozřejmě velká většina z těch peněz není nikde v žádném trezoru v nějaké banky, ale je pouze prostě digitálně napsána někde na účtech v počítačích centrální banky, kde většina ty, ty, ty komerční banky mají tyto své rezervy samozřejmě uloženy, takže oni de facto nejsou ať velká část z nich ani vůbec v oběhu není. Tady jde o to, nakolik to prostě umožňuje těm konkrétním komerčním bankám uh, zvyšovat množství peněz v, v, ekonomice. A tady by se pravděpodobně my dva se úplně nezhodli na tom, jakým způsobem k tomu dochází. Protože já jsem zastáncem oné poptávkové strany, která tvrdí, že peníze jsou vytvářeny na základě toho, jaká je poptávka po penězích. De facto bez ohledu na to, co nabídka chce nebo nechce nabídnout, protože ty úrko... protože centrální banka vždycky může akomodovat tu konečné množství peněz, které je poptáváno v tom hospodářství. Takže proto říkám, jak... takže záleží na tom, kdo konkrétně ty peníze dostane a jak je nakonec nějakým způsobem s nimi naloží. Potom z toho uvidíme inflaci, pokud někde leží na účtu centrální banky, které a kde ty banky to ne, nebudou schopny tyto, tyto své rezervy přetransformovat v nové půjčky, tak se toho nutně neoblávám. Ale vzhledem k tomu, že ten potenciál tady je, tak samozřejmě ta možnost tady je.